Holky už čekají na jídlo, že? První? Jo. Kylie říkala, že si musí dát ještě hamburger, než pojedeme do Čech naposledy, že tam nemají dobré. Tak za chvilku už pojedeme. Už jsme to nachystaní tady všecko a už tam je, za chvilku odlétáme. Kylie na pohádku, Martina jakýsi film, Kylie poslouchá hudbu a já taky se budu dívat na nějaký film. Donesli nám jídlo, já mám nějaké těstoviny. Měl jsem rýžu, ale Kylie mě je vzala. Tady je nějaký salát, tady je zákusek, houska nějaká, už jsem snědl. Zoe má těstoviny bez masa, čaj. Eli, ty máš mou rýžu. Jo. Ty těstoviny, co jsem měl od Kylie, ty byly moc dobré. Tady ten zákusek, co jí Martina. Dobrý. Ten je také dobrý. Asi je to cheesecake. No, to je cheesecake. Tady to je salát, tak ten kukuřicový salát, ten je taky dobrý. No akorát ta rýža nebyla moc dobrá, ta byla jen taková Už jsme v Praze, čekáme na kufry, nevím jestli přijedu, protože v Amsterdamu jsme měli jenom chvilku na přestup, tam jsme museli běhat na druhé letadlo, tak doufáme, že stihli přivést ty kufry, no přeložit, tak uvidíme, jestli to přijede nebo ne. Tak jsme v Praze, konečně ubytování, teď jsme přišli na pokoj. Myslel jsem, že pokoj ještě nebude hotový, nebo já nevím, kolik je hodin. Kolika je hodin? 1 hodina, ne? 1 hodina, že? No a my to máme, že jo, až od 3 je to, ne? Vždycky všude. Tak jsem myslel, že tady nebude to nachystané, ale dobré, tak je to nachystané, takže jsme na pokoji. Teď se jenom asi přeslečeme a Kylie má hlad, tak půjdeme asi někde na jídlo. To není takový normální, obyčejný pokoj jenom, že? Co to je tady? Na 2 noci to přežijem. No a samozřejmě kufry nemáme, to bylo jasné, s tím jsme ani tak nějak nepočítali, proto my jsme si všecko zabalili, skoro všecko to nejdůležitější tady do těch malých. A protože tam v Amsterdamu nebylo čas, na přestup jsme měli jenom 1:25, oni to nestihli přeložit a tím pádem jsme to nechali poslat ne sem do Prahy, ale do Luhačovic, takže oni to dovezou tam, což je pro nás dobře. Oni by to dovezli sem, ale my jsme řekli, ať to dovezou tam, protože my jich tady nepotřebujeme a bude to pro nás jednodušší, nemusíme se tady s tím tahat. Najedli jsme se, no a teďka jdeme tady po Václaváku nahoru do muzea. Holky chcou se podívat do muzea, tak jdeme do muzea. Tak už jsme v muzeu. Děcka to mají do 15 let zadarmo a my to máme za 300 korun každý, takže 600 a děcka zdarma. No počkej, a tady jde kterým směrem? Nevím. Je jedno. No, to je jedno. Tak, tady mají šutříky pěkné. A není třeba, není něco z toho takové, co máš doma, totiž. Wait, doesn't I like those. Oh my god. Jsme pořád v tom muzeu ještě, akorát jsme tady vylezli nahoru, nad tu kopulu, na tu střechu. Tam nahoru se neleze. No a tady akorát se díváme na Václavák, na Pražský hrad a takové. A tak kostra stála na kovovém podpěrném lešení, na kterém přečkala i bombardování muzea německou armádou v květnu 19. I like that mouse. OK, tak jak se vám líbilo muzeum? Dobré. Dobré, ale velké moc, že? Moc dobré.
Pojď. It's too big. Jak se možná máme? Dostanu. No, bylo to moc velké, no, jsme unavení. Nebo však máme vynechaný jeden den bez spánky. Tak tam jsme byli v tom walk-in, v restauraci, dali jsme si tam ty rýžové nudle a bylo to moc dobré. S teriyaki omáčkou a bylo to moc dobré. Co, babu? A teďka máme mrzlinu. No, my nemáme, vy máte. Máte. Máš... Ty dostaneš kafe, ale... To je kafe. Teď jedeme. No, tady za mnou kousek hnedka ten Václavák. Tady kousek za tou zatáčkou, tam bude náš hotel a tam potom jdeme na zákusek. Přišli jsme do cukrárny, dali jsme si kávu, která tu mají přinést teprve. No, nějaký větrník, kremrol. Jak se spát? Tak co tam má mamka? Máma, srdíčko vezmu. Nevezmeš nic. To tak já to hnedka to řeknu, jaké to je. Co to znamená? Dobrá. Takže bylo to dobré, ty zákusky, to nám chutnalo. To bylo tady v té cukrárně. A i ta káva byla dobrá. Oni tu ukazují, jak to dělají, ale teda zrovna nic nedělají, protože asi už je pozdě. Aha. Tak pojďte, nebo nám tu usnete. Oni už spali u stolu. Jak to zjedli, tak už tam spali obě dvě. Tak první noc za náma, stali jsme asi v 5 ráno. Za chvilku půjdeme na snídaní a pak půjdeme někde ven teda. Tak přišli jsme na snídaní. Já jsem ani nevěděl, že tady už je snídaně. Asi kuta. Nějaká bokuta. Teď jsme na Staroměstském náměstí. Z hotelu jsme to měli fakt jenom kousek, to tak já nevím, jak dlouho jdeme. Ani ne 10 minut jdeme. Tam je orloj, holky se jdou podívat na orloj. Mámu jsme kde ztratili, máma? O, máma je tam. A kolik je hodin? Nebude to třeba to něco ukazovat za chvilku? 30 minutes. No. It's 8:33. Aha. Orloj a Staroměstské náměstí jsme viděli, no a teďka jdeme na Karlův most, jestli to najdeme, že? My jsme vyšli brzo, my jsme na snídani byli v 7 hodin a po snídani hnedka jdeme, takže tady ještě není moc lidí, není tak horko, ale zase je všechno ještě zavřené. Ne, ale oni tu šli. No, našli jsme to bez problémů. Jako kdyby jsme v Praze nenašli Karlův most, tak to je jak v Paříži nenajít Eiffelovku. No, takže holky, tady před náma je tu Vltava, Karlův most a tam vzadu nahoře tam je Pražský hrad. Zoe, na to si šáhni, to je pro štěstí, to turisti dělají. Já to dám tady. Je to moc dobré? Jo?
Já zkusím, no. Dobrá. A zvihni to nahoru, tamto, Tinky. Jo, tak no. Počkej, zvihni to, já Zvihni tak to, vypustím. jasně. Počkej, tak. Teď jsme v katedrále svatého Víta, koupili jsme vstupné, to je takový okruh katedrála, Pražský hrad, Zlatá ulička, rodinné vstupné, necelých 1000 korun asi. Šudlo, co ty chceš? Dívejte, tady luhačovští turisti. Velká jižní věž katedrály. Takže půjdeme nahoru po těch schodech, je jich tam 287. Kylie už se těší. Tak jdeme teda, jo? Podíváme se tam. Ukaž to, paní. Ještě tam nejsme nahoře, ale asi už tam za chvilku budeme. Tady je vždycky vidět někde na ty zvony. Já jsem už napsala moje jméno tady. Jo, tam jsem napsala jméno. Máme skoro tady. Vidíš, tam je ten Karlův most, tam jsme šli, ten Charles Bridge. I have no vision. We're so good, we walked so. Jo. V 1597 tady ty hodiny byly postavené. Tak pojďme pomalu, jo? Jdeme pomalu? No, ty běž rychle a pomalu. Dneska to bylo. No, Zvládla jsi to? no. Nezvládla? Horko, že? Počkej, až přijdeš ven. Tady je dobře. Až budeme všichni, tak Tam bylo dobře nahoře, tam pěkně koukalo. Tady je starý královský palác. Podrž mi to. Oh, that's heavy. Jo? Yeah. Vy jste se přišli pomodlit tady? Aha. No jo, dobrze. Finally got to see one. Mhm.
Ten je cool. Teď jsme ve Zlaté uličce. Všude stupne, ale tak jako my jsme to měli v ceně. Té naší stupenky, takže my jsme měli Pražský hrad, katedrála svatého Víta, bazilika a ta Zlatá ulička. Cool, isn't it? Jo, tady má něco takové. No tady bydleli v těch domech, tady bydleli ti, co tady pracovali, víš? Ti, co tady byli jako víš, nahoře, co to hlídali, nebo ti, co zvonili na ty zvony. A všichni, nikdo neměl záchod, jeden záchod byl jenom tam ten nahoře, for everybody. No, všichni, tady nebyl záchod, nikdo neměl záchod. Nekecám, ale jenom ten jeden byl. Ale ty tam měli tu židlu s tím lavorem. No možná s lavorem, ale byl jeden suchý záchod tady. Tam měla to bylo kolem krku hlava, že? A už tě vedli. Aby ti usekli hlavu, že? Tak já teda nevím, kam jdeme, ale je tady semafor. Je tady semafor, protože se nevejdou asi dva lidi vedle sebe. Tak máme zelenou a jdeme. Jo. Jo. Ne, Kylie. No. On je restaurant. No takže tady jako tak nic, toto je cestička jenom do restaurace, a do které nechceme, my máme nějaké vybrané, do které chceme zajít, tak tady do této jsme nešli, ale holky tady má chtěli jít, oni to znají z videa, tak tady chtěli si to projít. Jako je horko jak svině, 32 stupňů je. Strašné. Teď se vracíme, takže teď je tu hromada lidí. Jdeme se někam najést a pak nevím, co budeme dělat. Jedna zmrzlinou, druhá brambory s tatarkou. Je? A zmrzlina je dobrá, já jsem ochutnal doví a zmrzlina byla moc dobrá. No, tak tady vychutíme. Jdeme. Restaurace Ušejka. Obchod s trávou.
všude jenom trdelníky. Nebo Zoe má jahodová, Kady má kiwi a máma má boru. Tak ta je nejhorší. Ta je taková bez chuti. No, je taková slabší. No. A jahodová je nejlepší. No a já jsem si objednal vepřokladlo zelou, to je? No, vrabec se zelím, s knedlíkama. A jsme u červeného pánu. Jo. Tady je můj vrabčáček. Já mám svíčkovou. Tady má máma tu svíčkovou. No. Ty mě dáš, že jo? Tiramisu. Zoe má tiramisu a něco s karamelem. Tady v tom je líčí. Toto je, nevím, jestli latte nebo něco s papájou. A Olda, ten má co? Co to máš? Tiramisu, jo, to americano. Amerikáno. Je Mickey Mouse, že? Olda v růžovém, tady je salonku. Já to musím vyfotit. Jo. Co děláš? Zbudili jsme se a posnídali jsme a teďka jsme se už nachystali věci a pojedeme se odhlásit a pojedeme na vlak. Máte všechno? Tak Jo. zabírám, jo? Jo, a můžu začít. No a tady jsme byli ubytováni, teďka už jdeme pryč. Tady ten hotel u Zlaté váhy, nebo hotel Zlatá váha vlastně. Tak, to je naše. Tento je náš? Jedna poslouchá hudbu, druhá si čte, třetí tam co si žváká. A máš tam to má víc čokoládu, máš tam tu čokoládu? Je tam, ukáž? Aha, no. A je to dobré? Jo? Ani nemůžu snět. To je tak Tak já to s ním všechno. Já jsem si tam na nádraží koupil kafe. Do termosky jsem tam nechal nalet studené kafe. A to však dobré to ani není. Za 4 minuty budeme v Otrokovicích, Tomáš už tam na nás čeká. Vyspínkala ses dobře? Já jsem ani nespínka. Ale ty spala celou cestu. Jsem nespínka. Celou cestu. Zdraví, štěstí, lásky. Ať poslouchá. Tady máš něco malého, víš, že jsi už dostala. Všecko je lepší, narozená štěstí, zdraví. Děkuju. Tady toto a pak A bělehra. Všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky, já už nebudu tak stekla, dík. Dík. Hodně štěstí, zdraví, pohlavní svěžest. Ještě ne. A už se dají do kopu. Táto, prosím, ale si ty připomínky. dík. Hodně zdravíčka, štěstíčka. No, aby to si zdraví pustila, šušli okolo krku. Děkuju. Tady máš za vysvědčení. Ještě jsme nepopsali Báti. A tady máš taky, A i tady, taky Kylie, jo? to máš za A vysvědčení. Kylie, jo? taky, protože ty bys byla škodná taky. Za vysvědčení. Já jsem myslel, že na mě zapomenete, jsem rád, že jste si vzpomněli. No. Mám já? To je krásné. Dík. Marie, vem si. Chleba. Daj takový. Ježiš, to je veliký. Tak však za půlky. To je vinaja? Jo, to je A mixajte. Hasiči nový. Ty chceš taky? Tak mi jasně, že chci taky, že? Chcíš tak, že jedeš. Tady jsou
Chceš? Ne. Budu za nebou, tak výtlačka, tak jo, jednu. Jde? Já. Teďka Kylie Budeš hasič, budeš firefighter? Ne, Nebude. Podržíme si to. já nechci umřít. Nechci umřít. Dobré? Oni to moc točit? Ne. No, jedeme na zmrzlinu, je 12 hodin, my jsme se pobudili, nebo já jsem stával v 10, oni už byli hore. Teď Tomáš vymyslel, že jedeme na zmrzlinu. No a potom se asi stavíme v Luhačovicách na té pouti podívat, projít. Ale netvořte jak lachtan. To se vždy dokud. Já jsem zapomněl natočit, že jsme přijeli teda už na tu zmrzlinu. Znova všetci. Já jsem to pozapomněl. Mámo? Ale podívej, toto svítí jako když je. Tak chceme zkusit, jo? Nechceme. Jo, táto to svítí. Jo? Jo, svítí, no. Jo? To nebudu chtít. Ale ochutnej to. Tak ty ochutej, Bobu. Dobré? No, but it's like, I won't spit it out. Ani ti to nebude. Jo? Já budu? Daj to sem, já to napiju. Ochutnej to. I don't know. Ochutnat musíš. To je povinně. Dávaj pozor, že to není dobré, člověče. Je to dobré. Jo, je. Tak pij. Já to to je. pak doplním. To je skoro jak pivo. Myslíš si, že nám to fakt chutná? Ano. My to také nemáme rádi, to také pijeme na sílu. Počkej, já to nemám. No, dobré je. Co, Bobu? Mhm. Bátě má jarhu. No, Máte mačorku růžovou? Jahodová. Jahodová. Dobré to je? Jo? Těžko chutnat. Ne, ona mě dala. Tak Báťa má Maxi King všude. Ano. Táto má taky Maxi King všude. Já nic, já jsou dobré. No, nic, no. Tak vy dvě už nepůjdete na zmrzlinu. Nepůjdete. Tady mat, tam jsme byli včera chvíli posedět večer. Potok škaredý, zarostený. Udělali nový most, ten je dobrý. Tam starý byl úzký, tam se nevlezli dvě auta vedle sebe. Pomáli. Tady udělali nové parkoviště udělali. Tady byla taková váha, kde jezeďáci vážili nákladáky s obilím. Tak tady udělali parkoviště, to je dobré, protože tady nebylo nikde místo. Holky zase na telefonu, jak vždycky. Jo. Dneska jsme tady na oběd. Takový blav jenom. Takové nic. No. Ti fotíš sem voda, tady? No, až to uvidíš, že by si příště uklidila. Mohla bych to mohla ohrát. Víš, kam bych to dala? A vůbec, já tu mám ukluděné. Takže listové hříšky. Nádherka to má krásné. Mám 3 přání. Ale říkám, jednu sklepneš bruskem mimo a je po něm. Zaplatí. Ne, když tak uteč. Zaplatí. Nic, zaplatit nebude. Až nebudu klepat, tak víte proč. Dára ještě je tatárka. Donesu ti. No, tady je to aj s masem, já jsem zapomněl natočit.
Tam byly jenom holé brambory. Co mohl Chudáci. Mohl zanořit, že tě krmli holýma zemákama. To je dobré, všechno i tak řeknu. Na se nebylo, jenom zemáky. Kylie, get ready. Jak zmáčkneš, už to bude střílet, jasné? Tak si to nachystej. Trefila! Dobré. Aby jsme se jednu, tě ne? báli, To byla myslím. třetí, ne teď. To byla třetí. Tak ještě jednu máš. Každý máte 4. Dobré. No, výborně. O, tu green, jo? Jo. Člověče, zatím mají všichni 3-3-3. A když teď trefíš, tak si vítěz. Tak máma. Máma na to nebude vidět. Jo? Výborně. Výborně. Máma. Člověče. Jo? Dobré. Dobrý člověče. První. Dobré. Kylie, už se bojíš? Máma je první. Není ještě první. Jo. Aha. Tak jedeme na výlet. Mámo, kam to jedeme? Zámek Bojnice? Jo. Zámek Bojnice. To už tam za chvilku budeme někde. Pak půjdeme do zoo. No a pak nevím, co bude. Někde zajdeme na jídlo, nebo už je 12 hodin. Tak, ještě si ho já natočím tady, je to pěkné, že? No tak jsme pojedli, já jsem měl panenku s nějakýma zapekanýma bramborama. Panenka byla tvrdá, vyschlá, žádná šťáva, nic, žádné koření, nic. Hodinu jsme na to čekali a hovno to stálo. Ale vypadá to jako hezky, ale Ano. No takže vypadá to tu teda pěkně, ale tady nechoďte. Tak jdeme, kam? já to tě chci vyfotit. Tož tam pořád, ne? Po té cestě jdem, určitě. Ho mám. Vyfotila z něj, vypadám jako dobře, jo? Já ho No, tak to jsem rád. Ukaž. Je to tam křivo! Nemohla říct, že jsem křivo? Chceš pohladit? Po příšku se můžu pohladit. Ste sa chceli za sobičko aj odfotiť, tak fotíme sa za nejaký ľubovoľný príspevok, ktorý ide na stravu pre naše dravce. Jo? Mám si otočit ještě. Nemá rada psov. Aha. Se jí stáhla tahle. Tak je to tu pěkné, na prohlídku hradu nejdeme teďka, tam půjdeme až na večerní, ta začíná v 7 hodin, takže zatím jdeme tady tak na zmrzlinu do zoo, půjdeme se podívat a tak. Jakou máš, Baťo? Bělou čokoládu s malinama. A dobrá, jo? Jo? Nepotej mi vlasy. Tento je zlý. Je zlý? Jo. Bolí to? Má ostré drápy. Jo? Tak já ho na sebe nechci. Au, mě koušou. To bolí? No trošku. Podívej, co mě udělal. Máš tam díru? Jo. Tato je hodný? Jo, je to dobré. to je miminko. To je miminko. Hej, to chceme. On míří na mě. Počkej. Nech mě tu hůčku. Au, au.
Jo, mě taky. Říká, ten je zlý, toho nechci. Ještě mě nekojí. Panásem mu. Panásem. Co to je, jo? Ahoj. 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 Ty koušeš, ne? Ahoj. Ahoj. Co, Zoe, chceš ho doma? Jo. Kterého? Tenhle. Toho bílého? Hej. Mám pořád toho stejného. Já taky. Dobré. Zpátky, ale je tam kolega, ten vás usmerní potom, lebo máte potom vstup do hrobky, cez hrobku do francúzského parku a do jaskyně. Ale to vám, on vám povie. Děkuji moc. Paní říkala, že toto je teď naše, jo, takže... Daj, to je kamera tam. Move it. Tam je nic. Tam je nic. Tady se, kdo se vyfotí u něho? Já. No, Já čapnu. čopni, no. Kanon byl vyrobený v roku Na mě se dívej, jo? 1550. Na druhou stranu. Podívat, na druhou stranu se podívat. Pěkná jako... Páť, ohlédni se. Co dělají? Tancujou. Ona udělala z toho svýho kolu? To je pohřební vůz. Toto. Jak víš? Co? Kde je to napsané? To je pohřebák. To je pohřebák. Máš tam židličky? Je, však když je to prosklené, tam Mhm. se pozdělá. You know what I thought there would be cannons like in the wall. Aha. To je dobré, že? Ta ruka, no, to je dobré, se to líbí. Jako ten hrad je pěkný, jako to... Škoda, no, že to neuvidíme vevnitř. Tady máme jenom večerní prohlídka, je to jenom toto už a... Jaké dveře. Krásné. Co to je? No to budou, víš, ještě dveře původní, originál. Co se tam spadlo? Tam házeli nedobré děti. To je zajímavé, že tam Mně ne. To je ale trochu hluboko. Ne, ty prosím tě, nepust to. You're stressing me. Co to bylo? Tak, srané. Drak. Tady má být někde pochovaný poslední panovník toho hradu, tak to bude asi ten. Tak to bude asi tento. Aha. Grof, to je hrabě. Tam píše jako, že... With memory. Jo.
toto je pěkné, že? Mám grepovou zmrzlinu. Moc dobrá. Já jsem neviděla ani tu cestu. Co? Já mám velkou. No. To je hnusné. Ochutnej. Ne, je dobrá, je dobrá. Já jsem zkusila toto, co ona má. Hnusné. Nechutná ti? Tak, tady princezní. Kafíčko mám. Kafíčko má. Slaší, nebo jak se říká česky? Ledová tříž. Ledová tříž. Zmrzlina veliká. Princezna. Jo. No, jsme v Rimini na jídle, jenom my 4. Báti bylo špatně, tak jsme ji zavezli dom. No a babička tam zůstala s ním. Martina má nějaké líčka hovězí, nějaké bramborové pyré. Kali chtěla pizzu se salámem. A já se Zoe máme ty gnoči. Ty jsou dobré, že? Ty už jsme měli. Teď jsme ve výtahu s holkama, oni jsou pod náma, Báťa, Kylie, máma. A ve Zlíně v Baťově je to mrakodrapu, to je budova, myslím, číslo 21. A tady je právě ten Páter Noster výtah, co holky chtěli vidět v Praze, ale tam jsme to nestihli. Tak jsme jeli sem. Už můžu? Můžu jít víc nahoře? Jsou tady nádhery. Jsou tady nádhery. Jdeš nahoru? Jsme ve Zlíně, Kylie Tasa hrne už do McDonalda, že jí to chybí. Ty si tam dáš co? Možná hranolky a asi nuggets, nevím jak to řeknout. Nuggety, chicken nuggets. Nevím, kuřecí nuggety teda. A teďka se to vyplo. Zase to vyplo, no. No takže tam ten McDonald je v rekonstrukci, takže zavřené. Oni mají hlad, tak jedeme tady kousek dál tam u Malenovic. První kousnutí, jaké to je? To je whey. Dobré, to mají taky, jo? Tak to jsme rádi. Jo, ty chtěla, abych tam seděl já, ne? Jo, tady. Jedno. Tak. To je jedno. No tady má Báťa, jaký si burger. Dobrý, úplně stejný. Úplně stejný, jo? Aha. Jo, takže akorát od McDonalda nám teda chutnají burgery tady, že? V Čechách. Ti ostatní nám nechutnají. Z nějakého důvodu. Báťo, nedrop. Tak jdeme na přehradu teďka se podívat. Možná teda, možná. Tak, takový máme plán, že jdeme na přehradu pěšky. Kolik je hodin? Už je moc hodin, že? Kolik je? 7:30. Tak 7:30, půl 8. Takže uvidíme, jestli nám dojdem. Někde. Grazie. Prosím? Grazie, Siasa. A já platím, aby ty si šla na záchod taky. Nejsem. Přečti si, co tam píšou. Společenský dvůr nebo to? Ne, že se tam nesmí chodit. Byli jsme na záchodě za 15 kaček, tam jsme si to koupili. Tam jsme byli na záchodě skoro všetci na Chlapském. Já jsem nešla. No ale ty dvě šli. Ne.
ty dvě šly. O, ale většina. Já jdu po schodech. No, po schodech, pojď ty. Však tady Maja se možná ještě nikdy ani nešel. Já taky asi. Nebo já si nepamatuju ani, nevím. Ale kolik rybiček, podívej. To je moc. Tam je moc, že? Já. Jo. Hele, tam jim roste bambus, že jo? Tak to jí prales. To je bambus. Tam budou pandy určitě. Asi no. Z Minecraftu. Jo. Ještě super, že ten dort. Augustiánský dům. Tam říkala Jiřka, že máme, že? Zajíc. Jo, nebere to. Možná je to tam může být pěkné. Tady, to že? nebere. Tak jdem prostě, však když tam dojdem. Hele, kachní prsa. Tak jdeme jenom tady? Jsem ani nevěděl, že tady je taková stará chalupa jakási. To je dobré. Jo. Co to je? Nevím, ale tam jsme si to mohli oskenovat na telefonu, co to je. Vždycky tady vyleli hned něco, jo, jinak, teď jsme tady u Jany. To se určitě nemůže točit. Uhni. Guys, vy se divíte? Ale zase bude hned suchý. Já bych potřeboval takové trenky. Otřepeš a jdeš dál. Máš to dobré? Jo, já jsem queen, protože já jsem tady. Aha. Jo, je to dobré, no. Kali má panenku, máma má smažené korbáčky, Baťa smažené korbáčky nějaké taky. A sír? Sír, Zoe má kuře nějaké. Já jsem měl taky sír a korbáčky smažené. Nebo ještě mám. Ten je tak veliký, že mě sežral. No, není veliký, můžeš jít. Já vím, že se může jít, ale no. se schovává, víš? Schovává se, jestli chceš Maňke to vzít. Eli, jestli chceš, taťka chce kafe, jestli chceš... Jsme někde na Slovensku na nějaké farmě, kde se můžou zvířátka hladit, nějaká dotyková. Za slepičkama musíš si to přečíst, jestli tam můžeš jít, ukáž? Tak tady asi ne, když to tu není napsané, tak asi ne. Byla jsi to na to malá? O, a tady máme takové zvířátka, ale ty dvě už jsou přerostlé trošku. Tady mají pejsky. Oni mají 3 měsíce, ti pejsci. Jako 3 months old. Jo, že? Ti jsou dobří, že? Vypadá trochu jak gymnastí. Oni they shed, Dada. Já nevím. Co? To je něco pro tebe? Jo, to je ráda. To bys chtěla? Jo. A to bys si vzala hned? Jo. To jsou moje skaničky, kurva, ona mě chce žrát. Jsi ráda? Já. Kylie, ty budeš z ruky. Ne. Však to dáš ruku nahoru a ono to bude viset dolů. Chlapi, nebijte se o to. To jsou potom děvčata. Všechno. No. My to nevidím, bo chlapi by se nervali. A úplně do hora musíš jít. Ježiš, on jde. Mně se někdy stane, že oni se prevesia cez to. Jo. To si můžeš jít do ruky tam. Ale hodně nahoru to musíš dát, nebo aby tě nekrofnul. Jo? Au! Jau! Tak jim to tak hoď, oni to budou jíst. Jenom z ruky jim dávaj. Nech se klovat. Au! Ah. OK. Tak
To byla pořádně. Tento týden si první, kdo to dal z ruky, náš nikdy nikdo. Ona říkala paní, že mu to bolí. I can't even tell if it's... Mě taky budete doma škrapkat. Ty to neumíš zavřít? Ne. A i druhou, jo? Ona obě dala packy. Jo, to je dobré. Nikdo tam není, jedeme. Takže jedeme na přehradu a tam tak něco zmrzlina a tak a půjdeme pak zpátky domů pěšky. No, přišla nějaká paní, že? Vysedli jsme u fontány a jeli jsme autobusem do Slavičína a teď musíme 10 minut pěšky. Ale to je hnedka tady, jak je ta značka, tam už budeme odbočovat. Tak, dojeli jsme na přehradu, teda došli. Dali jsme si zmrzlinu, ano, a jdeme směrem tam zpátky do Luha. Já s Kajely máme tou, jakou? Meruňkovou? Dobrou. A oni mají vanilkovou a karamel slaný. Ta je taky dobrá, ale tato je možná trošičku lepší. Ne, není. Není? Obě dvě jsou dobré. Obě dvě jsou dobré, no. Nemohl jsem si vybrat, kterou, ale vzal jsem si tuto a udělal jsem dobře. 45 korun. Pusto, to je dobré. To je dobré? Je to dobré. Ale sedmi. Dobrý den. Když se nás to Luhačovický máte jenom točený, to nemáte jako lampák. Já si myslela, tam bylo iguana. Aha, tady nemají iguana. Tak teď jsme ve Slunečních lázních. Nevím, jestli ještě jak dlouho mají otevřené. Jestli to má cenu se mít dnes nebo někdy jindy. Čuče, to nemůžeš. No, dobře. Co? Do vody? Asi ne. Já nevím, asi ne. Nevím. To možná se tam může, že? Proto je to tu takové. No, tam se určitě může. Ty jsi nevěděla, že tam je voda. Tam se určitě může. Zoe. To se může, ale. Co? Já vám přečtu, co tam vevnitř bylo napsané na zdi. Objekt vodoléčby s venkovním bazénem a slunírnou byl vybudován v roce 1902. Na rozdíl od ostatních lázeňských domů a pavilonů s minerálními prameny využíval k léčbě obyčejnou říční a studniční vodu. Základem léčby jsou zde vodní procedury, které objevil a zavedl Vincent Prinsmith v letech 1822 až 1837 na jiném místě Moravy v Greifenbergu, dnes lázně Jeseník. Po jeho vzoru vznikla řada vodoléčebných lázní po celém světě a jeho léčba
původně odpozorovaná z přírody, se stala vědecky uznávanou metodou. Nic, jdeme se ovlažit, že? Je nám horko, ne? Tak se tam koupeme, co ty říkáš na to? Tam dolů jsou ty oblázky, nebo co to je, ale je to jako docela bolí potom chodit. Jestli to mělo masírovat, to nevím, ale rozhodně to bolí. Já jdu tady. Tady je to bez bolesti. Jo, Bobo. Jo. Ona je dobrá, Bobo, to je čisté, víš? No to mě bolí nohy. Jo, trochu to bolí, ale tak choď tady nahoře, dívej. Tam to je divné. Není, to je to teplé aspoň. No a co pěkné, ne? To tu, jak to krásně spravili. Ale jinak náhodou docela dobré, to tak uklidňuje. Pohoda, voda je dobrá. Ty budeš jak kdybys vylezla z bazénu teďka celá mokrá. Prohlídli jsme si ty sluneční lázně, tady nahoře je hnedka nějaká kavárnička, tak holky si tu dodali nějaké pití a odpočíváme. No, příjemná kavárna, dobře se tam sedělo, teďka asi zajdeme k Rackovi na jídlo podívat a pak půjdeme domů. No, tady má taky bych chtěl. Dobrý den! Dívej se, jak je to pěkné, co? Jo, je. Ne? Můžu si tam stoupnout, já jdu. Tady, tam nemůžu. Je dobrý tento? Nebo? Ale šťastný je nejlepší, ne? Jo. Napít? Ne. Proč? Je to léčivé. Jo, budeš zdravá. Jdem. Co to je to červené na vrchu? Asi sušené jahody bych řekla. Jo. Tak já mám nějaký steak. Kylie tam má anglický roastbeef. A máma tam má daňka nebo něco, že? Dančí ragu. Dančí ragu na víně. Jo. Jo. A ty? Ještě nevíš, ty jsi měla brambory, no, že? Můžeme jít tady, že jo? Vrchem? Aha. Asi můžeme, no, nevím kam dojdeme a můžeme. No jinak moje jídlo bylo moc dobré. Martina ta taky měla moc dobré, nebo? Jo. Normy, že no, jo? Takové normy. Tak jo, tak tam Martina měla normy, já jsem měl moc dobré. Zoe tam chtěla jenom kyselicu, to je nechutnala stejně.
Kali měla ten anglický rozbiv, tady taky, jak kdyby, že? Nic moc, že? Nothing special, že? Hlavně brambory s tatarkou. Ano, brambory s tatarkou snědla. Jedeme na dovolenou, jedeme do Polska teďka. Teď jsme udělali zastávku tady jenom na záchod. Tady už jsme kdysi byli. Holky to poznali. A hledali jsme Zoe, nikde jsme ju chudinu nemohli najít na záchodě. A zjistili jsme, že je zamčená tam v autě, nemohla vylézt ven, takže ty jsme ju tam našli. Hele, co když se to urve, Bobo, kam až poletíš? No. Pojďte se schovat, bude vám pak zima. Jsme pořád na Slovensku, zastavili jsme se na Oravském hradě. Oravský hrad patří mezi nejkrásnější a nejpůsobivější hrady na Slovensku. Nachází se na strmém vápencovém útesu vysokém 112 metrů nad řekou Oravou ve stejnojmenném regionu na severu Slovenska. Díky této poloze byl velmi dobře chráněn proti útokům a nikdy nebyl dobyt silou. Pod hradem se nacházejí katakomby a tajné únikové chodby, z nichž některé nebyly dosud plně prozkoumány. Součástí areálu je také kostnice, kde se našly lidské ostatky z různých období. V roce 1922 se tu natáčel německý slavný horor Nosferatu. Tak jsme dorazili na pokoj. Všichni, holky jsou tady, my jsme ještě šli pro druhé věci do auta. My máme nahoře. Vy máte nahoře? Jo. Tam je motorka. Hele, novou vítanou, to není špatný. Kaž se tady. Tak rychle uděláme tour. Pěkné. No. Kaž. Mramor. Kuchyňku máme, aha, to je jakýsi bobek na sezení. Já jsem to vybrala. No jasné. Tak, tady spím já s mámou. Tady je tak po žebříku. Dobrý den. Zapneme AC. Vidíš, tady ty vidíš tam, toto vidíš tamhle. Toto musíme zatáhnout na slunko, víš, aby se to tak nevyhřívalo. No, vy tady máte televizi, jo, nahoře. No, tak jsme v Zakopaném v nějaké restauraci. Já tady mám polské pyrohy, Báťa jenom hranolky chtěla, nemá hlad, říkala, holky si dali klobásu. Tady a co si. A. Guláš? Guláš, no. Aha. Martina má taky guláš? Aha. No tak jo. Tak už je to tady. Zazvonili, byli přesně v 7 hodin. Na 7 jsem měl budíka a přesně v 7 zvonili. A vajíčka, párky, salát nějaký, jogurty, džus, maslo, džem, marmeláda, kafe, kečup, no. Tam je nějaké pečivo, těch sáčků. No takže jako snídaně to velká, no. Tak jdem papat, baba? Jak se toto? To bude papat. No jedeme lanovkou na Kasperový vrch.
Je to asi 15 minut cesty, někde se tam bude přestupovat z jedné lanovky na druhou. Cena je asi 860 korun pro dospělého a 660 něco pro děcka. Jo, a nadmořská výška je 1987 metrů nad mořem. No, ale to... Tady je to lepší. Jo? Dobře. Tak tady půjdem, že? Tak jdem dolů. Jinak pěkný výhled, pěkně vidět, všecko, trošku zima, ale jinak dobré. Ještě na taky sednu. Člověče. A to jsem ještě nedosedl. To bylo tak 10% jenom. Tak, teď jsme takové klasické polské hospodě. My máme takové polské pyrohy s mámou, to jsme chtěli, my to máme rádi. A holky mají jenom nějakou zmrzlinu nebo něco, protože oni jedli v McDonaldu. Jo, Kali už tam je. No, takže dneska jdeme do bazénu poprvní. Já nevím, kolik je hodin, jestli je 6 hodin, nebo ne, ani nevím. Možná i víc. Takže tady máme bazének. Takový malý, ale dobré. Tam je náš apartmán. Jana má, nevím, tam někde to. Tamto střešní okno je jejich asi. A pipíni ani nevím, kde jsou. A vy půjdete do sauny? Proč? No, jedeme dneska. Já, už jedeme? No. Jedeme na Mořské oko. Tam je to 10 kilometrů, my pojedeme 8 a posledních 1700 metrů musíme přejít pěšky ještě. Tam už ani koně nevylezou. A na tož tak ví. To je děda Pipín, toto. A to je kůň. To je kůň ze zadu. Jak zvíhne ocas, děda je první na raně. No, don't do that. Ne. Ne. Může pogladkať koně? Tam tego jeden. Tam tego? Ten taky je trochu obuzovat. Žena mozem nie. Kolikrát za den točíte? Jeden razy? To je raz vyjedeme jak druhý roz, to druhý koně dáš, máme druhý. Ne, já půjdu dolů pěška z Zoldu. 7,6 Táta nejde. Hodinu a 1 minutu jsme jeli nahoru. Název Mořské oko vznikl z legendy, že jezero je spojeno s mořem podzemními tunely. Je to ledovcové jezero s hloubkou 51 metrů, rozlohou 35 hektarů a nadmořská výška 1400 metrů. A ve vodě žije jenom pstruh obecný, protože je to jediná ryba, která se dokázala přizpůsobit na tu studenou vodu. Přes hlavní sezónu sem přijde denně 8 až 10 tisíc lidí, o víkendu může být i víc. No a pokud vás zajímá, kolik to spřežení stálo, na osobu 880 korun, takže jenom za nás dostali přes 6 tisíc. Tož pěkné to tu je, jako lidí je tu také dost. Máme už hlad, že?
Tak jdeme na sjezd Dunajec, to je takovýma loďkama, že 12 hodin 15 minut, to je náš odjezd, nebo teda nevím kolik je, no a jedeme. 20. 20? Takže tam vlevo je polské, že? A tady je slovenské. Takže teď jsme na Slovensku. Musím vás natočit. To nechceš ukázat nebo dát? Ne, to je, že to je možná naposledy, co vás vidíme, tak... Aha. Ať máme památku. Tak já vás ještě vyfotím, aby jsme měli potom na to. Na hřbitovku. Učíme si kolo nebo autem nebo co? Ne, si dělejte prdel, až vám předloží vůček. Zamávají, a po tobě hodí kameň. Tady ne, tady do předních řád. Polskí plotníci jim dali také žartovné názvy, skôr sa im dá zapamätať, že vysoká kaška, syroká baška a kudlato mariška. Na tej okrungici alebo na tej kaške je veľmi pekná turistická vyhliadka pre 15 osôb. Toto mám ráda, když to jde tak rychle. Nech sa páči, 3 km do konca. Môžeš niečo porozprávať, naspievať, nemusíš dlho robiť, hej? Otoď sa! No, Igora. Báťo! Varešku, no. Ale jeď! My máme hlad! To je tak klidná plavba, jak je moja žena. Báťa, ten pán si to, aj hen to někdy namočil, aby si víš, ruku mu to ochladilo trochu. No. Líbí se ti to? No. Jo, budeš to dělat? Ne? Môžem trošku. Sama chcem. Jo, otoď se. Ať tě vyfotíme. No, tak jen trošku. No teraz všetky vezieš, ty si zodpovedná za všetky. To v Americe nemáte, co? Tak? Ještě tak. Áno, tak. Jo. No ja ti ďakujem, počkaj ešte chvíľku, pozriem, či tu mám niečo pre teba. Hej, no, vieš čo? Mám cigaretky, a to ty nepáčiš, už si prestala, nie? No, pozri si, ja už mám 60 rokov, ešte som sa nenaučil a mi to nechýba, hej? Ale niečo ti dám, hej? Potom, keď budeš chcieť robiť tú plotničku, tak prídeš tu, hej? Děkuju. Tu dáme ďalšie plotničky, no pomaličky, hej, aby si nestala. Zatleskáme. No jo, dobrý. Dobré holky, no. To sme rádi, potom prídeš aj na víkend, ešte sa zaučíme, ale vieš, to máme tak podelené, vysvetlím vám. Vpredu je hlava, mozog, hej, rozmýšľa, navádza po toto, tam je dôležité vzadu. A s ním sa nikto nebaví. Ten nikto nebaví, 80% roboty on urobí. Večer prídeme domov, jeho bolia ruky, mňa jazyk. Ale my máme to tak, že 5 rokov musí vzadu odjazdiť a potom tu dopredu. Kolik ještě roků? No toho roku len začína. Ešte dosť. Natočila z koníky? Jo. No, Kylie, dej mi telefon. Zali.
No, dojeli jsme z výletu, z těch loděk, to bylo dobré, to bylo pěkné, tam projíždět se. No a teď půjdeme do bazénu asi. Tak jo, tak na zdraví. Na zdravíčko, držte se. Přátelé. Na naše. Dobré, může být. Jo? Může být? Jdeme, přivolala. Jdeme do bazénu teďka, macháči si dali kafe u nás, poštampili a jdeme do bazénku. Počkej, otevřeme to vlastně, nám to neujede. Vylezli jsme z bazénu, osprchovali a teď půjdeme někam do města, jenom tak se projít, koupit něco pak na snídaní, aby bylo. A já teďka čekám akorát na Jiřku a na Pipína, Martina šla pro ně. No, tady jsme ubytovaní. Tam dole jsou garáže, nebo tady není moc místa, že? Tam dole jsou garáže a... tady už jsou. Tady už jdou. Ahoj! Ahoj. No už jsem chtěl jít bez vás. Ano? No už jsem chtěl jít bez vás. Nemohl jsem se dočkat. Nevím, kolik je hodin, ale tak 8:30 asi. No ale tady je jedno, kdy jdete. Tady furt miliony lidí. Miliony. Furt. Ráno, odpoledne, večer. Děkuji, vítám Państwa bardzo serdecznie. Ze mną również mój przyjaciel Dawid Ziemia. Tady jsme jedli, že? Jo, tam jsme jedli, no. Tady jsme jedli, tam jsme byli asi 2krát dokonce. Jedna várka jde. Teď už vleze šecí. To nevím, jo? Já nejdu. Počkaj, já sama nepojdu. Tak jo, já počkám. Já sama nepojdu. Tak ahojte. Já sama nechci. Až jestli to To je jeden stopů. To tak divně vrže, To že ne. se to nelobí. Tome, neopíraj se o to furt. Táto, neopíraj sa o to. Já vás neznám. Ty jsi extrém. Já jsem vám Daj každému po jednom zloťáku a... Protože ona dopomněla. Budili jsme se, posnídali jsme, s mámou dáváme kávičku teďka na balkóně. Máme zatáhlé, ale 22 stupňů tu má být. Toto teprve staví a je tam vidět přes okna nějaká izolace nebo co to je. Jako tady ten styl, ten horský styl je hodně patrný, je to tu moc, nebo všechno je to v tom horském stylu. Když jsme jenom kousek tady přejeli třeba na to Slovensko, tak hnedka za hranicema tam prostě už jenom normálně omítnutý barák, omítka, brizolit nebo něco takového. Dřevo tam bylo vidět takřka minimum, takže tady to asi budou mít nařízené, že? Že tady prostě v té oblasti oni musí dodržovat asi určitý styl. Nebo jinak by to asi tak nedělali, nebo to je drahé, že? Ale je to pěkné, jako jo. No a dneska bychom měli mít takový volnější den. Jenom vlastně naplánované nemáme vlastně takřka nic, jenom se tady tak budeme procházet. Obchůdky projdeme, nebo tady jsme šli mockrát, nebo každý den tady jdeme, ale do těch obchůdků nejdeme, maximálně jsme vždycky šli do nějaké restaurace jenom na jídlo a pak zase zpátky. No a takže si to tu projdeme, ty obchůdky, dáme nějaké jídlo a vlastně jediný plán, co máme, je, že pojedeme se koupat do těch termálů. Co už jsme tam jednou zbyli, ale nebyli s náma Pipíni, tak i oni teďka pojedou s náma, no.
se vyrají v obchodu, nebo ne? A jaká je teda ta polévka? Je dobrá? Nebo ještě nevíš? Jako je dobrá. A pálí to je svině. Čo máš rád pálivé? Ale jinak Pálí to jinak. Kylie, podej mě lžičku. Víš? Proszę, jak zamawialiście? Dogadacie się, proszę. Kremrole. Uważaj po chorące. Kurwa. Chciałem ci pomóc. No, bierz się do roboty. Dziękuję. Czemu mamo, a nie tato? Ty masz co innego. Jest dla taty. O, jestem tutaj. Proszę jestem. cię. Dziękuję bardzo. Przynieś 2 talerzyki dla dziewczyn. 2 talerzyki nie będą jadły? Nie będą? Nie, dzieci nie trzeba. Smacznego. Dziękuję. No, to bude dobré. A já mám koleno. To by si Já, děda dal. já jsem chtěl to, co má Martina také, ale on mě to nechtěl dát. Nechtěl. Říkal, že musím mít něco jiného. Tak počkáme, jak jestli to bude mít máma dobré. Máma nám řekne, jestli je to dobré. Je to dobré? Za ty peníze musí. Kdyby nebylo, tak musíš zajet za cigáni. Je to dobré. Jo? Tak teraz jsou zvědaví, jaké bude, dívej. To normálně jde všecko samostama, dívej. To se celé rozpadá. To bude dobré jak svině určitě. Dobré, dobré. Jdeme. Je to teplé tady toto? Tam teplo není, že? Jej. Do vidění. Cześć, dobranoc. Dobranoc. Krmelce a tady lidi jí a je to jak krmelec udělané, to je dobré. Pěkné, dobrá restaurace, všechno jídlo parádní. Ten číšník byl srandovní jak svině a i lidi vedle od stolu se vždycky smáli. Jsme zbalení, jedeme dom. Takže teďka už jenom vezmeme kufr do auta a valíme. To bude dobrota. To bude. Mám kapusnicu. To jsme v té restauraci, kde budeme kupovat ty korbáčky a ty klobásky. Takže tady zrovna jsme si udělali takovou přestávku, aby za jížďku, teda 12 km sem a zpátky, aby jsme koupili ty klobáse. Teďka už jsme na Slovensku v Bojnici, tady jsme byli 2 týdny, ale neměli jsme tu prohlídku vevnitřku, tu jsme nestihli, takže teďka máme prohlídku asi za 30 minut, tak tam půjdeme. A to tady toto je kapanka
A pod kaplnkou je hrobka grofa Falkyho. Takže sa páči o ňom zostupovať, pozor na hlavy. Dobrý den. Dobrý den, jste doma? Já jsem princezna. Jo, jsi doma? To byla moje doma, já vím, hezké. Jo, hezké. Já jsem ten Teď si našel Hej. Žížo, poznal mě. Millions. Staneme si to vývoj, to je pěkné. Tady mám nějaký steak na kameňu, hranolky, tatarka, hermelín, nějaká máčka je tam. To bude jak svině. Moc dobré. Moje je úžasné. Jo? No. Jo, moc chutná? To je dobře. Moje je taky dobré. Tak Dobré. Jana nám tady dělá oslavu pro Kylie, máme tady domluvenou oslavu, takže už jsme všichni přáli, ale tady máme něco na papání. Ty nebudeš zpívat, ty zpíváš škaredě, zpívat budu já. To je krásné, to je krásné. Tak zpívaj. To by se měl vytáhnout a podale chvíli nechat odpočinout. Já jsem že prostavím. Kolik? Moc. Really, hello? Já jsem tobě také donesla. Děkuju. 26, 27, 28, 29, 30. Hello. 30 hundreds. Jo. Ale kolik to nevíme, kolik je. Já taky nevím. Musíš to naučit počítat česky, nebo to budeš muset vrátit. Já? Ano, když ne. To nic. Taky tam necháte trochu a... I'm so happy. Jo. Máš na stůl. A toto a já se potom přihlásím na internet a tam uvidím v košíku naházané, co chce nakoupit. Jarku. Ať nezaložíš Facebook dnes. Dobrodky. Všechno stojí peníze. Já vím. Co je nejlepší? Žebírko a tam sír. Jo? Žebírko a sír? Chutná, jo? Tak ještě se dělá krkovička. Byli jsme na hřbitově, tam jsem nenatáčal, tady jsme teď přijeli na přehradu nakrmit kapříky. Tak jsme dali zmrzlinku, výborná meruňková. Už jsme ji tu kdysi měli, ta nám chutnala. Tady má taky meruňkovou, že? Výbornou. A Zoe má jakou? Slaný karamel a vanilkovou. Máme vidět, to musí Sebe se dívej. jedí do kotůle. Oh my god. Ne? Ano. Je to silné na tebe? Kořál kupit, Není tak to na tebe mladá. moc silné? Správně. Co se mladí naučíš, dostáš jak už najdeš. Ta už měla 3 a je hotová. Ty dopadneš za chlubu, jak to je sestra. Jsme tady v kavárně, jenom pod poštu, jakási kavárna Bonjour. A jo, vypili jsme kafe, docela dobré, ale ještě. Tam jsme neseděli, nebo tam bylo plno, jenom jedno místo bylo vevnitřku. Chtěli jsme sedět venku, ale bylo to tam plné všecko. Venku. Tak co tam máš? Tento mám pizzu, jak se mámo jmenuje? Carbonara.
Je to dobré? Rimini. A ty máš co, mámo? Já mám to samé. A co máš Zoe? Zoe má focaccia nebo tak nějak. Jo, a to je moc dobré. Jo, a babičce nedali nic, druhé babičce nedali nic. Představ si, nás no. Ty budeš papat s mámou. Babičce nedali, ale my se rozdělíme, řeknu. Jo, jasně. Jasně. To je holá pizza. Nakrájete to, nebo to mám nakrájet? No to je jedno, já myslím, že to nějak Ty máš tam? nakrájem, že? Já taky chutnám. Tak chutnejte. Nechte si chutnat. Na kolik dílku to nakrájem? Dobré. Dobré. To si dáme, že? Já to dělám. Dobré, Robrotka. Dobré? Myslíš, že jsem to dokrojila? Tady tak, no, dobré. Jsme na letišti, Tomáš nás odvezl sem. No a teďka budeme čekat, až nám to poletí, je 6:30, má to letět asi 8:50, takže kufry máme odbavené všecko a už tady čekáme jenom na to v čekárně.